Quantum Break je dlouho očekávaná akce od kultovního vývojářského studia z Finska, které nese název Remedy. A toto studio přineslo hráčům hity typu Alan Wake či Max Payne. Příběh Quantum Break je poutavý a ocení ho především ti, kteří slibují v časových paradoxech. Zatímco třeba v Maxi Payneovi jste mohli s časem manipulovat tak, abyste ho zpomalili a zasáhli nepřítele, zde tvoří hrátky s časem hlavní dějovou linii a příběh. V hlavní roli se zhostíte postavy Jacka Joyce, sympatiáka a inteligentního vtipálka, který se dlouho neviděl se svým mírně poblázněným bratrem Williamem. Váš hlavní hrdina při jeho pozvání od svého nejlepšího kamaráda Paula Serena na univerzitu, kde se strojil stroj času. Jenže z ukázky nové technologie se stane, tak jak to bývá, velký průšvih a čas je narušen. Jack je ale vystaven chronovým částicím z přístroje, takže sám dokáže čas ovládat. Jeho schopnosti však objevíte postupem času. Ten neovládáte jako Max Payne, ale dokážete s jeho pomocí odhalit nepřátele nebo je zastavit v časové bublině, do níž můžete vypalit celý zásobník a pak sledovat, jak mnoho kulek najednou udělá z protivníka sekanou, určenou do polského obchodního řetězce. Nebo můžete například vytvořit časový štít. Zároveň se můžete zrychlit jako komiksový flash a zaútočit na nepřítele zblízka. Co je ale velice zarážející, je ten fakt, že to nemůžete bez rozběhu udělat. Normální útok zblízka totiž neexistuje, což je jedna z mála chyb, kterou bych hratelnosti vytknul. Jack disponuje spoustou skvělých časových útoků, ale zároveň ho herní nelogičnosti schazují jako malého skautíka. Například když dostanete do rukou ostřelovačku, nemůžete použít její zaměřovač. Ale co čekat od hry, která se primárně zaměřuje spíše na příběh než vyhratelnost. Tyto herní nelogičnosti však zbytečně schazují tuto dobrou hru. Je to veliká škoda. A nepomůžou tomu ani vylepšení hlavního hrdiny, které na hraní nemají až takový vliv, i když si ho vylepšíte na maximum. Jak bylo řečeno, tak Quantum Break je herně filmovým zážitkem, na který si jen tak nezapomíná. Z herního hlediska jde o typickou hru od Remedy. V níž nalezáte psaní, sbíráte předměty a postupně tím odhalujete do detailu příběh, který je hlavním tahákem. Po každé z 5 kapitol se můžete na rozcestí rozhodnout, jakým směrem se dál vydáte. Vaše rozhodnutí mají váhu. Rozhodnete i o tom, kdo zemře a kdo bude žít. Zajímavý detail je však to, že negativní či pozitivní rozhodnutí neděláte za Jacka, jak to tak ve hrách bývá, jakožto za pozitivní postavu, ale za Paula Serena, který je hlavním vedoucím dané technologické korporace, nesoucí název Monarch a chce ovládnout svými technologiemi svět. Jack totiž nebyl ani zdaleka prvním subjektem, který byl zasažen a získal podobné schopnosti. Na rozdíl od Jacka, daná nehoda z Paula udělala nekontrolovatelného maniaka, který má navíc pod rukami supermocnou vojensko-technologickou korporaci. Paul disponuje stejnými schopnostmi, jako máte vy, což je problém, protože je silnější, rychlejší a bláznivější než Jack i díky tomu, že disponuje danými schopnostmi déle, takže máte o dokonalého záporáka postaráno a jen se děsíte chvíle, kdy se s ním budete muset střetnout. Vizuálně je hra velmi krásná, nechybí cit pro detaily, který je dosti typický pro Remedy. Na oko je radost pohledět, hra je lineární, ale některé levely jsou velmi a ještě jednou velmi nápadité. Třeba scéna na mostě, do kterého narazí loď, je přímo lahoutka pro herní labužníky. Quantum Break je na první pohled a vlastně i na další pohled a na další pohled velice pěkná hra. Stejně tak oceňuji známé hollywoodské herce a profesionální dubbing, který najdeme v hlavních či dokonce vedlejších rolích hrdinů. V tomto ohledu buduje Quantum Break na celé čáře. Quantum Break tak rozhodně není nejlepší hrou, ale jde o významný titul a jednou z nejlepších her, co za poslední roky vyšlo. Jde příběhově o dobře laděnou podívanou, kterou budete hledat každým douškem, než zjistíte, jak příběh vyústí ve finále. Rozhodně stojí za dvojí dohrání. Hra totiž nenabízí jen jeden konec. Quantum Break je rozhodně skvělou vlajkovou lodí Microsoftu, co se týče exkluzivit na Xbox One a PC. Já dávám hře 92%, a to jak za skvělou grafiku, tak za skvělý příběh a rozhodně zajímavý nápad v možnosti manipulování v prostředí, ve kterém bojujete. 8% odečítám pouze za občasné bugy a ne zrovna vydařenou optimalizaci na PC.